There's a third one. I see a fifth target. The drone is deployed. Hoši, dejte někdo tu jedničku, já si dám dvojku. Mám. Dobrý. Za náma u té naší helikoptéry někdo je, ty vole, tam jsou dva. Někdo jsou dole, pod tím, tak to je dobrý. Ono je to zkreslený, no to vypadalo, kdyby byli u té helikoptéry, ale nejsou. Jo, v tom dole jsou, jo. No. Enemy down. No, no. Jesus, it smells like a slaughterhouse in here. The hell kind of training is Burkhardt doing? The first thing a Sicario recruit learns is what it's like to kill a human being. Bring in prisoners and make the recruits take turns on them with hammers and machetes. Vidím. Sometimes it's men, sometimes women, sometimes it's little kids. And the recruits know that if they hesitate, they're next. Got it. What's the recon come back with? Dobrý. Tady je brucho čistý. Eyes on a third. Dropped him. Three targets ID'd. Co se stalo? Frag out. Damn, that's gonna hurt in the morning. That guy's history. Já jsem zaleveloval v týru, pánové, jsem na 30. Škoda, že za to já jsem čekal, že bude nějaká bombastická odměna za 30. level, ale ono je jenom nějaký poslaný tetování, ty vole. Stát si strčej někam. A já tam mám tetování nějaký. Nejlepší byla 40. level, ale jak tam byla ta snajpa, ta pouštní. Frag out. Deploying drone. Got him, he's down. Thank you. He will never be an hour.
Tohle uvidím. Tak. Ty ani nevím, no. Tak on. Cože? A musíš počkat, já jsem pod palbou. Drát. Máme v zádech. Máme ho v zádech, ty vole. Got eyes on Bookard. Target marked. Jsem ho dal ručně. A za náma je další, ty vole. Jak se nám dostali dozad, kurva? To už je druhé, to už je druhý, ty vole. Frag out, como está, bitches. Jo. Tango down. Dobrý, už jsem ho sundal. Doufám, že byl poslední, ty vole. Ty pičo, potřebuju hej oživit. A bacha, jo, je tam ten hlavní, vole. Ve dveří. Man, if you shot straight, I wouldn't get fucked up. We got him. Bookhart's dead. Mám ho. Tak teď si myslím, že jsem byl dokonalá zadní hlídka, ty vole.